Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj velký závod, jedem, tak Beyblade nahod. Za závod nelze a později je zpět. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Roztoč svůj Beyblade, vyhraj ten závod. Vím, že to zvládneš a první můžeš být. Beyblade, Beyblade, Metal Fusion. Beyblade, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Jedeme roztočit. Beyblade, Metal Fusion. Posledně v Beyblade. Semifinále mezi Ryugou a Kyojou je zuřivé. Kyoja se svým Leonem vytváří tornádo, které odráží Eldraga a téměř odfoukne i diváky ze Sedadel. Všechno se ale zkomplikuje, když drak vstupuje do Ryugova těla a mění ho v monstrózního tvora. Pak přivolává temný útok, sílu destrukce dračího císaře. Dva Bladesy a jejich peje se sráží v mocné explozi, která otřásá stadionem. Když opadne kouř, Kyoja je probodnut silou Eldraga. Stojí na zemi, ale ani se nehne. Eldrago porazil Leona a Kyojův kamarád Tenkei padá na kolena, když vidí osud svého hrdiny. Tvrdá poslední bitva. Kyojo! Kyojo! Jsi v pořádku, řekni Kyojo! Kyojo! No tak, probuď se, kámo! Musíš zůstat vzhůru! Kyojo! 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 Proč? Proč se tohle muselo stát? To je příšerné. Co tohle má být? Tak to bylo úžasné. Síla, kterou si mi pomohl získat z toho bezvědomýho kluka. Já ti pomohl? Nechápeš to? Od samého začátku byli bojoví Bladesy turnajem, aby si získal sílu, kterou teď předáš Eldragovi. A nezapomeň na své přátelé. Eagle, protiútok! Tím, že se chtěli dostat do bojových Bladesů a soutěžit s tebou, Jingo, i oni získali větší sílu. Díky tobě se stali skvělým jídlem pro Eldraga. Co to říkáš? Ale stejně to byla jen kapka v oceánu. Teď můžeme začít pořádně. To nemůžeš myslet vážně. Hikaru, Tsubasa a Kyoja nejsou žádné jídlo. Přesně tak! Nezapomenu ti, co jsi udělal mýmu kamarádovi! Uklidni se, cvalíku. Ty mě vůbec nezajímáš. Benkei! Já chci jedině Jingu. Od začátku jsem chtěl tvoji sílu. Výborně. A až ukradnu všechnu sílu, kterou máš, Eldrago se stane jedinečným, nejsilnějším, nejmocnějším bejem světa. Hned mi dej! Dej mi svoji sílu! To tak! Síla, kterou teď vlastním, ta není jen moje. Porazím tě a ukážu ti. Tak uvidíš důkaz naší společné síly. Nedělej to, Jingo! Eldrago je temný bej, který sílí kradením nenávisti a vzteku nepřítele. Počkej, když budeš bojovat teď, budeš mu hrát do karet. Jen klid, Jingy! Finále je zítra. Připravil jsem, dalo by se říct, speciální stadion pro náš společný boj. On říkal speciální stadion? No, o tom nic nevím. Nemyslím si, že u našeho boje potřebujeme diváky. Můžete si dát pauzu a zmizet. Ano, už brzy. Už brzy začne nový život, na který jsem se tolik těšil. Druhá část bojových Bladesů je naplněna jedním neštěstím za druhým, včetně boje plného drsných slov, který kompletně zničil stadion.
Finální boj začíná už zítra a všichni z toho umírají zvědavosti. Co se asi stane, když se Bey nepřátelé Ryuga a Jinga setkají poprvé a naposled? Pořád jsem v šoku, že byl Kyoya v boji tak moc zraněný. A to nejenom Kyoya. Hikaru a Tsubasa. Všichni, kdo s Ryugou bojovali, skončili takhle. Je to moje chyba. Nechápeš to? Od samého začátku byli bojoví Bladeři turnajem, aby si získal sílu, kterou teď předáš El Dragovi. Už to vím, ale teď už to asi nezměním. Ale co budeme dělat? Pokud dovolíme, aby mohli bojoví Bladeři pokračovat, nebudeme tak podporovat ten jejich plán? Tohle je má šance porazit Ryugu. Aha. Já se přihlásím do bojových Bladerů. Takže příště se uvidíme až na zápasech bojových Bladerů. Díky tobě se stali skvělým jídlem pro El Draga. Kdybych je do toho nikdy nemíchal, nedopadlo by to takhle. Jingo! Víš, Jingo, my jsme rádi, že jsme se s tebou dostali až sem. Nechtěli bychom, aby to bylo jinak. Díky tobě, Jingo, jsme se snažili, abychom se dostali na tvůj úroveň a vyhráli zápasy. Všechny si nás inspiroval. Nikdo z nás toho nelituje, příteli. A to ani Hikaru, Tsubasa nebo Kyoya. Nemáme čeho litovat. Kento, Hyomo. A Kenta a ostatní nejsou jediní, kdo díky tobě hodně získali. Nezesílil jsi i ty, když ses s nimi skamarádil, Jingo? Správně, Madoko. Souhlasím. Máš pravdu, Madoko. Nevím, jestli bych se dostal až sem, kdybych byl sám. Je jasné, že jsem tady ve finále. Hlavně díky vám. Je těžké vidět přátelé jednoho po druhém prohrávat, ale... Ještě pořád máme tebe, Jingo. A taky Pegasuse. Na výhru proti El Dragovi musíme spojit všechnu naši pozitivní energii. Jo, pamatuj, že jsme tam s tebou, Jingo. Ty to zvládneš. Protože my ti věříme, Jingo. Přátelé, tak jo, jdeme do toho. Čas konečně nadešel, Jingo. Odteď je to jen a jen na tobě. Dokážeš využít pouto se svými přáteli ve svůj prospěch. Dokážeš využít i pouta s Pegasusem. Cítím tu moc. El Drago do mého těla vlévá velkou moc. Pořád další a další. Ryugo, tedy pane, příprava toho zítřejšího stadionu je u konce. Ta konečná oběť, Jingo, budeš ty. Díky, Kento, Madoko, Yu, Hyomo. To, že to teď stojíte za mnou, je tak skvělé. Jenomže právě proto nemůžu svým přátelům dovolit, aby opět čelili dalšímu nebezpečí. Půjdou však se mnou v mém srdci. Ty jsi přišel. Ty Ryugo? No, na co ještě čekáš? Spěch není třeba.
Jen jsem ti chtěl něco ukázat, než začneme bojovat. Vítej v aréně v finále. Co? Co je tohle za arénu, Ryugo? Tady nás nebude nikdo rušit. Je čas ukázat mi tvoji sílu. To udělám rád. Můžu ji použít a porazit tě na tvém vlastním hřišti. Tak pojďme, vážení. Vítej v našem vlastním finálovém boji bojových bladerů. 3, 2, 1. Let it rip! Máš snad problém? Náš boj přece teprve začal. Pegasusy, vydrž to! Teď! Pegasus a hvězdný náraz! Tenhle typ útoku mě neohrozí. Co? V tom případě, co třeba tohle? El Drago. Zvláštní útok. Pegasus a posel bouře. To nestačí. Cože? Pegasusy! Pegasusy! Je silný jako vždy. Víc toho neumíš. Tohle všechno jsou tvoje schopnosti. Předveď mi svoji sílu, co říkáš? Pojď na mě naplno se vším, co ti zbývá. Chci, abys mě pobavil daleko víc, Jingo. Nepřišel jsem tě pobavit. Jsem tady pro Kentu, Hyomu a Yua. Pro všichni přátelé, kteří mě podporují. A pro všichni bladery, které si porazil. Hikaru, Tsubasu a Kyoju. Tenhle zápas totiž vyhraju pro ně. Tak pro své přátelé, jo? Ty jsi vtipálek. Tu máš sílu, kterou tví přátelé tak milují. Jak vidíš, El Drago ukradl sílu tvých přátel a udělal z ní sílu vlastní, díky které je teď mocnější. S jejím využitím pohltím všechno, co máš a přátelé, kterých si tak ceníš. Nebudou nic víc než loutky do mojí hry. Pleteš se, proto jsme se bladery nestali. Tak slyšíš mě? Beyblade je pouto, které pojí naše srdce. Světlo naděje nám otevře cestu za zítřkem. Světlo naděje? Pěkně naivní sen, Jingo. Jestli mě chceš porazit a pomstit prohry svých přátel, pak mi to dokaž teď a tady. Postav se, zapadlé kamarády. Ukaž mi svůj hněv. Zaútoč vším, co vlastníš. Jenom mi to dej, Jingo. Fakt to chceš? No tak dobře. Pak tě porazím. Já tě dnes porazím. A zachráním budoucnost Beybladingu. Jeď, Pegasusy! Poraz pleckového El Draga! Správně. Přesně na tohle jsem čekal.
Pegasusy! Cítím to. Všechna síla, kterou Pegasus má, proudí přímo do bleskového Eldraga. Ano, tohle je ta síla, kterou jsem hledal. Pegasusy! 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 Ty to zvládneš, Jingo! Ještě není konec, nevzdávej se! Věříme ti! Ty to zvládneš! Co? Do toho! Ty to dokážeš! Jinga! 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 Boj teprve začíná, příteli! Jeď, Jingo! Nenech se unést hněvem, jasné, Jingo? Neposlouchej ty Ryugovy nesmysly! Hlavně v klidu! Bojuj tak, jak si nás to všechny učil, Jingo! Za toho, Jingo! Vy všichni, ale já nemůžu! Ale můžeš! Jestli necháš Kyojovu práci vidět na zmar, nepřeš si mě vidět! Přesně tak! Slíbil jsi, že budeš bojovat s pocity nás všech uvnitř! Nespomínáš si? Nebojuješ teď sám, to přece víš, Jingo! Bojujeme s tebou, Jingo! Jingu, v boji je i náš boj, nemám pravdu? Je to boj nás všech! Poslední bitva! Bo! Výhra nebo prohra, jsme v tom společně! Nemusíš to všechno zvládnout úplně sám! Kamarádi! Vy mizerní červy! Ty jo, finále bojových Bladerů konečně začíná! Kdo se stane nejlepším Bladerem na světě? Bude to Ryuga? A nebo to bude Jinga? Bladeři po celé zemi, zastavte se a připojte se k nám. Dívejte se a povzbuzujte, co vám síly stačí, protože tito dva Bladeři nám ukáží všechno, co umí. Já, nenechte Jinga! Si to umí. Kamarádi, já nechtěl jsem vás už ohrožovat, tak jsem se rozhodl vzít sebou vaše pocity a přinést je do svého boje sám. Ale to bylo špatně. Teď však mám sílu vás všech přímo tady. A proto vás nesklamu. Díky vám všem jste nejlepší přátelé. Jasně, uděláme to společně. Lidičky, potřebují sílu. Podělte se se mnou. A taky s Pegasusem. U všech Beybladeů Pegasus se vrací do hry a tvrdě vrací úder. Věřili byste tomu? Dává mu pěkně na bejfrak a zatlačuje neporaženého Eldraga. Jeď, Jingo! Do toho! Ty to zvládneš! Jeď, Jingo! Je dobře, že si udržel svůj hněv, Jingo. Využil si sílu všech duší svých kamarádů Bladerů. Ale i tak, ve tvém plánu chybí ještě jedna součást. Uvědomíš si, která to je, Jingo? Jeď, Pegasusy! Neplýtvej můj čas. Opravdu si myslíš, že mě porazíš s takhle ubohým útokem, Jingo? Zábava končí. Rozdrtím tvou sílu se silou tvých přátel. Skončil jsi, slyšíš mě? Ale ne! Už je tu! Temný útok. Nebeský úder moci dračího císaře. Já neprohraju. To není možné. Jenom do něj! Mám v sobě duše všech svých přátel, těch nejlepších na světě. Není možné, abych prohrál! To není možné! Dej mu! Měr mu to nandej! Jeď do něj, Jingo! Vyřiď ho jednou provždy! Dobře, jdeme na to, Pega... Aaaaaa!
Proč, Eldrago? Proč mě? Ryuga? Ryugo, jsi to... Jsi to vůbec ty? Vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.